Ahoj, tady Pavel z papírových výletů do minulosti. Zdravím všechny, tady tentokrát z Liberce, z náměstí Eduarda Beneše. Dnes to bude trochu jiné, a to z důvodů zcela prozaických. Předloha dnešního modelu už tu dávno nestojí. Po 300 letech provozu byla před 127 lety srovnána se zemí a odvezena, odstraněna z náměstí. Jedná se dnes už o letitý model autora Ladislava Badalce staré liberecké radnice na dnešním náměstí doktora Eduarda Beneše, která začátkem 17. století nahradila starou rychtu, kde se vyřizovaly občanské záležitosti, tak jako dneska na magistrátech nebo obecních úřadech. Takový český dub nebo Friedland tehdy už svoje zděné radnice měly a Liberec byl v tomto poněkud pozadu. Liberec si stavbu nechal zhotovit v roce 1603. Výstavba trvala 4 roky a projektovali tehdy Marcus Antonio de Lancio, zvaný Spáčo. Tento Italii realizoval jako svoji třetí kamennou stavbu ve městě po kostele svatého Antonína a libereckém zámku. Rudolf II. Totiž v roce 1577 povýšil Liberec na město a rychta v horní části dnešní Pražské ulice už nával administrativy vůbec nezvládala. K vystřihovánce byla dodávána i jakási napodobenina mříže kolem kašny s nevyřezaným vzduchem a dokonce i laser díl. Něco jsem četl i o leptané mříži. Můj model mříž nemá, pokud se mi ji nepodaří nějakým způsobem sehnat. Tak jako ji ostatně neměla kašna mnoho desetiletí svého provozu, jak je patrno z dobových obrázků. Ona stará renesanční radnice tu stála až do roku 1894, tedy skoro 300 let. I když poslední roky už byla ve velmi zuboženém stavu. Na chodník padala omítka a dokonce při smuteční výzdobě po smrti významného libereckého továrníka France Liebiga spadl jeden z pilonů omotaný smutečním suknem přímo na chodník. To už ale měl Liberec plány na radnici novou a po její dostavbě tu asi rok pak stály obě dvě radnice najednou. Na svou starou libereckou radnici však Liberečané nezapomněli. Kromě vyznačeného obrysu původní budovy a tabulky s letopočtem dokončení stavby, a tak věž, která byla ve staré stavbě radnice ukotvena netradičně v prvním patře a nikoli v přízemí, což sebou neslo v průběhu staletí spousty statických potíží, se záhy objevila jako dominanta tehdy nového libereckého muzea. V přízemí tohoto romanticky vyhlížejícího modelu je vidět, kde se nacházely obchody řezníka a pekaře a že část zabíral i šenk, hospoda. Zajímavé je, že ona radniční hospoda byla menší než oba krámy řezníka a pekaře dohromady. V podzemí ve sklepích byla dokonce i mučírna. Obchody měly svoje vlastní vstupy a pekař dokonce i něco jako výdajové okénko. Až teprve v prvním patře byly obchodní kanceláře a městská správa. Štít na východní straně byl římsami rozdělen na 4 části. Na vrchu každé lizény a štítu sedělo celkem 9 čučků ve formě pilonů. Čučky, čučkaři, kde já už jsem tohle jenom slyšel. Model je to milý a bez jakýchkoliv záludností. Ladislav Badalec nakreslil i další významnou libereckou stavbu. Hotel a vysílač Ještěd. Ale o něm zase někdy jindy. Tak se mějte dobře, ať vám to lepí a ahoj u dalšího videa. Nebo u těch, co už jsem natočil. Mějte se fajn. Thank you.